A tohle to je otcovská část, nebo dneska už otcovské plemeno, naprosto oddělené, ale ze stejných základů, jako bylo to bílé ušlechtilé. Takže vidíte kance, já jenom přelistuju v katalogu. Vidíte kance, který je také starší než ta ostatní zvířata, ten je ještě o nějakých 12-14 dní starší než ta prasnička větrena, kterou jste viděli, takže proto to zvíře je to na něm znát, že je to zvíře mohutnější, větší, je to poplavné.